přijít na to, co na nějakou esenci těch významů, protože samo o sobě jenom to, že ten transport se jednal přes koleje, no tak to je sice taková ta vnější důležitá věc, ale nicméně to v sobě ještě má nějaký další symboly, celá ta událost, nebo událost, respektive sled událostí, nebo to všechno, že jo. Vždycky je tam někde schovaný něco strašně osobního, protože nakonec jsem zjistil, že ty nejobecnější věci se vždycky dají vyjádřit jedině tehdy, jestliže mají nějaký subjektivní základ, že? Protože skrze to osobní teprve člověk dokáže vyjádřit to obecní. Tady je opravdu důležitý to místo. Ten fakt, to je spíš takový ten spirituální. Tady prostě tudy procházeli ty lidi, kteří mizeli, aniž by teda tušili, že budou mizet. Je to ta stopa, ale zároveň tedy momenta, že jo. To je to promlouvání k tomu člověku i dnešnímu. Kolektivní paměť je nepoučitelná. A vlastně dějiny jsou plný takovejhle strašných kolapsů, ale oni vždycky mají trošku jinou podobu a lidi si prostě, když to nevypadá stejně, tak si toho nevšimnou a nechají to přiblížit až k sobě, no. Moc se s tím nedá dělat, ale dá se připomenout něco, co jestliže někdo je trošku napříjmu, no tak snad dokáže, tak, nebo doufejme, že to dokáže způsobit tu reflexi v člověku, že jo.